dámy a pánové, dneska dohraju na Minecraft na Nintendo. Ano, někdo, vy jste to neuvěřil, ale dohraju Minecraft na Nintendo. Já jsem Miku Krak a dneska se podíváme, jak tohle to dopadne. Co tady máme? Nevím, jestli vám chci odkazovat dárkovičky. Great. I když jo, dáme si dárkovičky. První vám ukážu svět, který mám moc rád. To by možná i bylo lepší. Ne takhle. Jsou debil. Nevím, reálně já jsem Minecraft měl jenom na Nintendo v češtině. A jak jsem si ji dal do češtiny, tak tam jsem vždycky ptal, když jsem ji dlouho načítal ty věci, co tam byly napsané. Do prdele. No super, vidíte, takhle to asi nebude. Lidi, já zkusím druhý pokus.